Čaute, zdravím vás u dalšího videa. Dnes bych si chtěla zahrát za Jakea Parkera. Parka, nebo jak se to píše, ty to máte jedno. Za něj. Mám tu nějaké bodíky, tak bychom mohli ho i trošku vyexpit, abychom viděli vlastně, co ta postava taky umí. Ať neexpíme pořád jednu a tu stejnou postavu dokola, tak se hned mrknu, co nám to tady nabízí. Ze začátku vlastně skoro nic, takže si to nahážeme do všeho. No, aspoň si na sebe nahodíme nějaký ten perk. Level 2. No. Podíváme, co nám to nabídne tady, jestli už něco zajímavějšího. Tohle jsou takové perky, no z toho začátku, hol, ty perky jsou takové úplně na prd. Ještě si to sem dohážu. Co bychom si ještě tak vzali? Mystery box, to ví, co tam bude, že? Já to radši otevřu. Takže zase na prd. No, dál už to nedojedem. Dojedeme to potom, až zahráme jednu hru. Podíváme se, dáme mu lékárničku, asi jo, když začínáme. Něčím ho trošku vybavíme. A který ten perk by byl lepší, no. On není lepší jak druhý, no, tak. Já dám třeba tento, teďko mi to jedno. Tak, jdeme do lobby. Uvidíme, co nám to najde za parťáky. Doufám, že nám to nebude 3 dny trvat. No, ještě to párkrát zkusím. Jsem ho mohla trošku převlet, že? On je takovej hodně nápadnej, se mi teda aspoň zdá. Nevím, jak vám. A? No, super, super, to byla rychlá, to je super. Jsme tu vlastně 3, já teda sabotovat ještě nemůžu nic, nebo vlastně perky žádné nemáme, ale chci si určitě vyzkoušet jeho sabotáž právě. Ne pořád jenom opravovat, tak jak to dělám doteď. No, uvidíme, čím nás tahle postava překvapí. No, doufám taky, že to hned nebudu mít za sebou, že? Já jenom vím, že on strašně kňučí, jako když je raněný, tak to je hrozné. No, mi se to možná jenom tak zdá, jako jo. Oni ty baby kňučují taky, ale tento se mi zdá takový extrém. Ale vím, že má určitě nějaký perk na to vlastně, že potlačuje tu bolest, takže ne tak jakože neřve až tak nahlas. A vím, že má ještě nějaký perk na to, že když prochází kolem zvířat, takže ty zvířata nejsou tak hlučné, no, nebo spíš ty vrány, co tady jediné máme ve hře. No, vidím, že tady tohle je ta nová mapa, no tak doufám, že hned tady na té nové mapě nebudeme mít vraha Tunursku. Si trošku zatáhnu okno, nebo nic nevidím. Jsem úplně slepá. Aha, tak už víme. Tak tady máme trapera. Oh, kam se mám vydat, tyjo? To tak nemám ráda tady tuhle novou mapu. Co tam dělá ten? Snad to tam už nehoní. To těžko, i to by mě přece bylo srdce. Jak tu hraju přes den, tak se mi ta mapa zdá strašně. Jakože nevidím, vůbec nic. O, je tady někde. Tyjo, já jsem úplně slepá, jako já v té mapě ani nevidím. To je hodně na prd. Tak asi už proběh. Dobře. No, super. A vám říkám, já nevidím ani ty vrány, to je tu hrozně moc světla. Musím to pořešit do další hry. A kde máme ty generátory? Jo, tady je jeden. Asi stuplo takto. Uvidíme ty rozdíly. No, vlastně tu postavu, kterou normálně expím, tak tam má také to rychlejší opravování. A achievement jsme dostali.
Říkám, no, nehraju za tuhle postavu. Ale můžeme začít, jako není problém. Může být aspoň nějaká změna, nemusíme expit pořád dokola jednu a tu stejnou. Když to tak hlučí. Šup, snaž se brouku. Jo, motorovčák. To není vlastně motorovčák, že? Ne. Trapper. No ty vole, tak to bylo tak. To bylo tak. Dobře, tak. Máme první. První generátor opravený touhle postavou. Docela to šlo, jako. Tyjo, mi se tak nechce chodit do toho baráku. Protože vím, že... Kde je ten náš? Viděla jsem ho tady. Protože on sabotuje háky, jo. Nebo ty blehenny, viděli jste ho? Je to on? Byl to on? Ne, nebyl. Ty už někoho chyt, ty jo, já jsem si to ani nevšimla. Teď ho přece ani nikoho nekmás, to není možný snad. Samozřejmě může být takový perk. Vrah. Oh. Už hledá. On může mít vlastně takovej perk, že... Já si odsudrhnu, já jdu zprava do baráku rychle, že on je tam. Kdyby vlastně ten vrah mohl napíchnout hned... Ty mám běžet za mnou? Ne. Já už jsem se lekla. Já bych ti brouku pomohla, ale ty ho hned z začátku skončit nechci a... Taky musím tady... Lidem něco ukázat. No, ty on je hen, já tam nejdu. Tady je, tady, dívej. Takhle si to pamatuju, jak já jsem tady taky tohle dělala, ty lidi. A pryč. Pryč, zdrhneme ven a teď ti půjdu pomoct, jo, si to stihnu, než ten to obejde. Dělej. Ty vole, já jsem to nestihla. On umřel, no výborně, to já jsem se rozbila opravdu brzo. Dělej, zdrhej. Zdrhej, prosím. Já to mám na prd, já bych neměla vůbec utíkat. Doufám, že mi tady, tady já jsem úplně v pasti, že jo. Schovaná v tom, kde... On mě neviděl. Viděl, do prdele, viděl mě. Nepůjdu, já nechci jít. Tak. Nic moc teda. Dělej, snaž se. Třeba se z toho... No, nedostanu, a kdybych se měla posrat. Hele, možná mě pomůže. Tyhle, to bylo hodně posrany. Dělej, pojď ti, než dám mě sun... On nevidí, jak tady běhá. Ty vole, a ten to dobře dal, tu pastičku. Ty vole, přijom pro mě. Ty, ty by mě mohla jít sundat, že? On šel tam, pojď. Pojď, ale opatrně nesundej mě do... No, do pasti. Co ti říkám? Tak seš blbá. O bože, vole. A budu to mít za sebou, ne? No. Aspoň, že jsem ten jeden generátor spravila, když už nic. Ty vole. To bude dobrý ten draper, jo, on ty pastičky dává fakt dobře, tyjo. No, takže ty určitě nepůjdou, ale ukáž tady ten. Ne, ten radši spravuje. Nemám šanci. Že se tady porozhlednu. Hele, ona jde. No jde, ale tě oni jdou oba, čověče. No a nevím, druhá pastička, budu v prdeli znova, vole. Hele, Tak to nestih, brouku. Tak jak já tam tu lékárnička v prdeli do hajzlu. No, snaha byla. Asi mu trochu změním hadry.
No, tak to je. Propadák za sexy. 4. Ani ne 4000, jasně, vím, že jsem to ztratila. To říká, že ten vrah byl dobrý. Když už umí tak pěkně klást ty pasti. A tak to umí skoro každý, že ale. No. Vidíte tady tento perk? Sabotér. To je vlastně ten perk, aby nemusel vlastně ten Jake už používat žádné už, ty brašny na to spravování, tak už má vlastně určený svůj perk a je v pohodě, no. Hned si to prohlídnu, co on to tady všechno má. Nový kolikátka, to level, nevadí, livneme. Livneme, začneme novou hru. Ještě mu tam asi něco dohážeme. Mrkneme, jo, tady vlastně je to lano. A na lékárničku nemáme, tím líp, stejně bych ho tam zase nechala. Jo, ty hadry, jsem říkala, no, no, ty vlasy, ono to nebude o nic lepší, ukaž. No, necháme tohle. Něco tmavšího, asi takhle spíš, on to lepší mě, ty tmavší hadry, podle mě. Tak, necháme ho takhle. Tak, joinujem to. Snad to bude tak rychle, jak hra předtím. Jo, vidíte, jo, se to nějak zlepšilo to. To logování do hry, jak jsem si tak všímám si. Jo, černoša. Pána pomože. Tak ona má zase takový ten, takovou svou tu, že ona zase rychleji uzdravuje nás všechny jako dokola, takže taková výhoda zase pro ní, no. My jsme takový sabotéři tady, toto je takový ten, co když jsme vlastně ve skupině, ten Dwight, to je vlastně, když jsme tak jako ve skupině, tak on nám hodně přidává, že rychleji opravujeme a takto, pokud teda užívá ten perk samozřejmě. Aspoň myslím, že to tak je. No a běhnu tady nemáme. Běhna je Mac, jo? Ta nám tady chybí. Kdo nám tady ještě chybí vlastně? 1, 2, 3, no ta běhna. Jo, jo. Ježíš, na co čeká ten blb? No, dobrý. Tak, hra číslo 2. Hra číslo 2. Chtěla bych tu mapu, kde je to kukuřičné pole. Ej, tu bych fakt chtěla. Jo, to v okno jsem řekla, že pořeším, že? No, tak to ještě horší. No, mě bohužel prostě svítí strašně do okna. Tyjo. Hodně na prd. Vidíme. Jako nebudu to hrotit a nebudu tu postavu expit strašně rychle, prostě tak, jak vždycky nazbíráme nějaké vodíky. Ale ono je to fakt asi kukuřičný pole. Super. Hele, hned máme generátor, tak hned jdu. Jo, ještě ten perk jsem si chtěla přehodit, no ale tak když už... No ten druhý není o nic lepší, takže... Jako, ty vole, tady. Doufám, že mě ne. Trapper, zas trapper, vole. Běž honit, běž. To se tady vrátím a to opravuju. Ty vole, upasnaj mě. Co to se to věděla? No, teď by se mě hodila ta lékárnička, že? Docela jo. Doufám, že se sem pro mě ty nedojde. No to by mě hráblo. No budu to radši hlídat. Slyšíte jak kňučí, teď ty vole, on si pro mě jde. Ty vole, jsem se lékař, ty to... do prdele. Fuck. No. No, tak to ještě rychlejší hra, no. Ještě lepší jak tam předtím. Jo, dělej, sundej ho tam. No, tak to ty víš, tím, tak to ty vole, to je dobrý ten. Dobrý, jak jsem, co jsem to chtěla říct. Do prdele. Dobrý lovec.
Pěkně si nás pochytal, jednoho má hen, jednu na zádech. Ty vole, to tak jsme pěkně prdeli všichni. Ty krávo. A nebo jestli je to teda... Jestli není moc dobrý, tak je hodně šikovnej teda jako. To se musí nechat. No mu to opravdu dobře vyšlo, no tak já, že idiot, zůstanu u generátoru, takže jsem to měla jasný. Nedávej mi sem tu pastičku, prosím tě. Už mě jde. O, ta past je nastražená tak spíš ne pro mě, ale pro toho, kdo pro mě přijde. Mhm. Do prdele. Pojď pro mě. A on jde do sklepa. No. Dobře, tak ze sklepa jste zachránil, jestli než se ještě pohýluju, tak ono je po mně. Do víkend ten se odplazil, že? Ono hledá. Ne, on běhl do baráku. Ty ve borče, jestli mě zachráníš, tak do toho neskoč, prosím tě. Co ti říkám, vole? Ty jsi ocas, vole. Já tě nesu, já ti nepomůžu. No. Máme to všichni za sebou. Ty vole. Ne. Ty vole. Jsi dobrý vrah, hodně dobrý. Vyšlo mu to. Tak já doufám, že když ho trošku polevlíme, že ta hra bude určitě o něco lepší. Nebo to jsou poslední dobu takové propadáky se mnou. Já když si to zahraju a nenatáčím, dneska tak mi to jde. A jak to začne natáčet, tak to celé poseru. Ukáž, no, tak vidíte, já to říkám, ten vrah, když hned se pojeme na ty jeho perky. Tě však má úplně luxusní, tyjo. Hodně dobré. No, paráda. To co bych za to dala, kdyby měla takové to, jak on má přímo na tu postavu, ve. Parádní, tak to libneme. Dodělám ještě do toho levelu. Uděláme to. Lékárničku. Jupi, level 3. Pojďme se, co nás čeká do příště. Tyjo, to jsou všechno ty perky, jaké na hovno. Ty ve, že žádný... Ale už to máme tu sabotáž a tak, ale to je... Prostě není to, co bych chtěla, no, tak musím s tím trošku pohnout, ať je to rychlejší, no, ať je trošku polevlíme, no, tak dneska jsme na třetí level skočili. Tak. Vlastně tady tyto... tu Meg a tady tu černošu, tak to vlastně jenom zkouším. Levelíme potom tady Dwighta. No, tam nám vlastně chybí jeden level, aby jsme mohli mít dva perky, ale tak tam to bychom měli zatím to dolevlím. Toho dolevlíme. A pak můžeme Jakea třeba zase, tak budeme to prostřídávat, sem tam hra s nějakým vrahem, sem tam to. Všechno poskoušáme, uvidíme. Co nás bude bavit prostě. Já se pro dnešek s vámi loučím, doufám, že jste se bavili, i když ta hra stala totálně za prd. A tak se mějte, čus.